Dneska uvidíte nejdražší 120 na světě. Nejdražší 120 světa. Dnes uvidíte nejdražší 120 celé planety. Ahoj, jsem Lukáš a zdravím vás ze skladu Cestuj klasikou CZ. Ti, co sledujete náš Facebook, víte, že se vydáváme různě po světě a kupujeme pro vás teďka na sklad Mazdy MX-5, japonský roadstery, po kterých si velmi píšete, který byste všichni chtěli. A my, protože rádi plníme vaše přání, tak na tom usilovně makáme. A právě na tom našem Facebooku jste si mohli všimnout jednoho z příběhů okolo MX-5. Vydali jsme se s parťákem do Polska pro vůz. Na místě jsme teda zjistili, že to auto je prvotřídní krám a takový auta pro vás nechcem. A než jsme se otočili na patě a jeli zpátky 5 hodin domů, tak kolega dostal skvělý nápad, že se podíváme z legrace do vedlejšího bazaru. Když jsme tam přišli, tak jsme si všimli, že pán obchoduje klasický Mercedesy, v podstatě Youngtimery, že jo, západoněmecký. A úplně v rohu, úplně na konci toho bazaru, v podstatě skoro zarostlá v hůští, stála Škodovka, kdo by to byl čekal. A když jsme se na ní podívali malinko zblízka, tak jsme zjistili, že to je vlastně celkem hezký auto. Pak jsme se podívali z detailů, zjistili jsme, že to auto je nádherný. No a když jsme potom s panem bazarníkem rozvedli řeč, tak zase ti z vás, co sledujete náš Facebook, víte, že to dopadlo právě takhle. Tohle, přátelé, je asi nejhezčí auto, co jsme tady kdy měli. Je to 88 s továrním pětikvaltem. Bude to neuvěřitelná bomba pro všechny z vás, kdo jste skuteční fanšmekři. K tomu autu totiž je nejširší dokumentace, jakou jsem kdy já osobně viděl a hlavně i jakou jsme kdy měli k jakýmkoliv z našich aut. Tuhle krásku si pan prodávající cenil na celých 50 000 zlotých, což je v přepočtu asi 314 000 českých korun. Ano, slyšíte správně, 314 000 českých korun. To auto je podle nás neuvěřitelně nádherný. Uvidíte sami potom ve fotkách. Pod tímhletím videem bude v komentářích fotogalerie na Rajčeti, kde zatím uvidíte pár detailů toho vozu, abyste se mohli kochat. A taky tam uvidíte vyskenovaný všechny dokumenty, kterými jsme k tomu autáku dostali. Uvidíte sami, že jsou neuvěřitelně rozsáhlý. Jeden asi z nejkrásnějších dokumentů, jedna z nejkrásnějších listin, co my tomu máme, je telegram pro prvního majitele toho vozu, ve kterém se píše, že jeho nová Škodovka je připravená k odběru a aby si vzal sebou vlastní kanistr s palivem. Tenhle vůz nebyl původně určený pro polský trh. Pán z Polska, který ho vlastnil odnova, si ho objednal přes Cemex, což byl tehdejší ekvivalent Tuzexu, takže ten vůz je vlastně vyrobený pro západoněmecký trh. Má na sobě spoustu takových detailů, uvidíte potom pod tímhletím videem ve fotogalerii. A my uděláme maximum pro to, abychom vám tohleto auto dokázali ukázat na akci, která se jede asi v půlce srpna tady u nás na Moravě. Jmenuje se Z lázní do lázní, začíná v Lázních Skalka, pokračuje do nádherného parku v Čechách pod Kosířem a končí v Lázních Slatinice. Zase pod tímhletím videem najdete link na nějaké informace k tomu, nebo si zagooglete. Doporučuji, přátelé, nezaváhat, protože pokud už teďka si jako takhle škrabete na hlavě, což je to vlastně za pecku, tak se rozhodně přijďte podívat, stojí to za to. Ten auták od nás dostane nejenom velice rozsáhlý mechanický servis, od toho, že budeme měnit kompletně náplně, přes samozřejmě velký olejový servis, vodní cestu a tak určitě, tak se budeme věnovat i pár kosmetickým detailům. To auto dostalo, fakticky nešilo do provozu, tak dostalo nátěr na čílku a na prazích rapaťákem, respektive nějakým černým sajrajtem, který my z toho auta budeme dostávat dolů, protože minimálně mě osobně se nelíbí a shodneme se, věřím, že s většinou i z vás, že tyhle ty detaily, když jsou v barvě, tak jsou o kus hezčí. A až ten kompletně vyleštíme, vyčistíme a až ho potom uvidíte osobně, tak nebudete věřit vlastním očím. Tak jak to vidíte, tak ten černý sajrajt z těch prahů zatím jsem dala obyčejná bezkontaktní myčka a už teď vám musí být jasný, že když se to pořádně očistí, tak to auto bude neuvěřitelná bomba.
Jeden z krásných detailů jsou třeba dobový bezpečnostní šrouby na kolech a samozřejmě to jediný správný obutí. Teď se pojďte s náma kouknout na pár nádherných detailů tady toho auta. Jo, a prosím pěkně, pan prodávající tomu autu říkal Pepička. Skotička Pepička, vole. Takže přátelé, nezapomeňte odebírat tenhle ten YouTube kanál, budete se moc těšit na spoustu dalších videí právě s tímhletím nádherným autákem. Určitě si lekněte i náš Facebook, ať vám vůbec nic neuteče a hlavně ať víte, co znamená, když se řekne cestuj klasikou. Jo, a prosím pěkně, pro všechny naše hejtery, pro všechny naše dvorní šašky a podobné popičky. Chlapci, závidět, čtět oheň a kňučet všude veřejně je možno přesně za 3, 2, 1, teď!